Před mnoha staletími přišel do města Andělský háj bájný interdimenzionální Zordon, aby tu založil středisko svého věčného boje proti zlu. S pomocí věrné společnice Alfy 5 vyhledal ten šlechetný muž 6 mladých lidí a obdařil je mocí proměňovat se v nadlidské bojovníky. V případě nouze mohli mladí hrdinové použít bojových vozidel, zvaných Zordy. Totožnost těch 6 zůstala tajemstvím. Tradice přetrvává dodnes. Power Rangers film.